obrovská spokojenost, nicméně za stavu 2-0 jsme trošku zvolnili, chtěli jsme si dát góla, pak měl soupeř jako dost šancí, nicméně Tomáš Závodka nás výborně podržel a my už jsme to pak pohlídali. Myslím, že rozhodli brankaři, jo. My jsme dali dva šťastný góly, vlastně Roman Pšurný dal taky takový podleďák, já jsem dal náhodnýho góla, že jo. A to, co Tomáš Závodka chytil, tak to rozhodlo si myslím, takže dneska rozhodně normálně. Ty přesilovky, já si myslím, že to přijde, že to budeme trénovat. To těch zkušenostech, které jako sbíráme, já to sám na sobě cítím, že to ještě není ono v těch přesilovkách, ale to až zapracujeme, tak si myslím, že budeme ještě o level vejš. Je to výborný, šplháme tabulkou nahoru, ty lidi to musí vnímat, musí ten hokej bavit, i když to není žádný krásný hokej, jo, tak se vyhrává, bojuje se a to ty diváci musí ocenit, jo, tu snahu prostě, tu píli, kterou my do toho dáváme.